Čauky holčičky, tak jste si odhlasovali, že teďkon, tak bude krátký. Já nevím, jak dlouho u mě bude Rozárka spát. Tak si, ježišmanko, tak si dáme takový náš povídací omys, protože čtu tady na internetu spoustu věcí, spoustu kontroverzních věcí, tak to tak nějak můžeme spolu probrat. Čekom se přihlásíte, pak si možná otřu ten displej, že jo? Moni, ticho. Tak. A víte co, já se k tomu lehnu. Ticho, Bonny. Tak. Paráda. Tak. Konečně. Ano, bude zítra vařící živák. Doufám. Tak jenom jsem chtěla říct k misce. Tak mě se to líbilo. Já si myslím, že Táňa Kuchařová je strašně schopná. Protože opravdu z ničeho to dotáhnout na takovou show je prostě úplně úžasný. A živák samozřejmě uložím, jo? Tady na začátku nemusíte se na to vždycky ptát, vždycky ho ukládám. Tak a jinak moc všem děkuju za hezký komentáře. Já když jsem to tam viděla, tak některé slečny mi přišly jako panoptikum, ale tak asi si potřebovali, nevím, potřebovali si asi se ukázat. Já si myslím, že na mis by si neměla strhávat pozornost na sebe, že ten večer je těch holek a těch organizátorů a je to o něčem jiném, než tam předvíst, Bůh ví co. Tak já jsem tam vzala, měla jsem šaty od Sandry Markový. Moc jí děkuju, protože ty šaty mi sedly, byly hrozně pohodlný. A tak no, jinak výtisky se mi líbily, já jsem palce držela Veronice Dočekalový, která pracuje na super, znám, že je to Pepína nejlepší kámoška. Ta byla v top 5, takže tím pádem byla pátá, protože nedostala asi žádnou korunku. A já jsem tam nebyla celý večer, já jsem tam byla zhruba půl hodiny, protože jsem pak jela domů kojit. Takže asi tak. Takže na půl hodiny jsem se takhle načesala, neoblíkala a za půl hodiny jsem jela domů. Tak se, kdy mám Rozárku, asi spí, ne? Teda Kuchařová, Makarenko to dělala, já jsem úplně debilní, protože říkám Kuchařová, samozřejmě Táně Makarenko, víte, já jsem vykojená. Takže tak, já jsem fakt úplně debilní. Slyšíte to? Ona se najedla a měla by spát, ta holčička. Tak to nám... Zase to prosím, to vysílá. Dobře. Tak vydržte, holky. Ty jsi hrozně rozmazlená. Já vysílám s holkama, že to je popleto. Tak dobře. Tak my budeme vysílat spolu. To je hlas, to byl prostě nás hlas, protože to bylo z chůvy. Teď chci vysílat s mámou, jo? Vypnout a čít znova, nebo už je to dobrý, už je to snad dobrý. Tak, chci slyšet drby. Tak, Rozárka vás zdraví. Vůbec není rozmazlená, ne? Já jsem si říkala, že třetí dítě už se nedá rozmazlet a dá. Tak. Takže to jsou moje poznatky z mis, no. Některý holky mi tam přišli teda vážně přehnaný, nemyslím ty, co soutěživé, ale ty, co se tam přišli podívat, ale to je každýho volba. Takže, jestli máte ještě nějaký dotazy na mě, tak se ptejte, Rozo, už zase spí, jo? Daj si Rozárku na prsa, Juraj, 7442, polipte mi prdel, jo? Co mám se zubama? Nechválíte zuby, jo, děkuju. Rozárka ještě nemá zuby. Jsem hrozně ráda, že to musím držet takhle tady z podhledu. To jsem to každý chce ve 40 vysílat živě z podhledu. Přijdete do Litomyšle, bude to tvá mamka? Určitě ne.
Já teď budu prostě si užívat mateřskou, protože jsem si nikdy neužívala a teď si ji chci užívat. Takže už ani žádnou chůvu nehledám, nikoho. Jsem se prostě rozhodla, že budu doma být. Agátko, byli jste s panem Sokubem nejhezčí pár. Děkujem. Líbí se vám ve Stránčicích? Líbí. Jak malá spinká v noci? No tak holky, mě přijde, že mám budík v sobě zabudovaný. A přesně co 2 hodiny se zbudí na prso. Do kočárku na zahradu, tak Roza už kočárku na zahradě byla. Byla s mámou na procházce 2 hodiny dopoledne, protože já jsem šla boxovat. Takže vlastně chůvu mám mámu mojí, která mi hlídá, když jdu cvičit. A to mě naprosto stačí. Takže Rozárka byla venku a my za hodinu zase jdeme pro myu pěšky. Takže taky by mohla být občas doma. Nebojte se, že Roza není furt venku. Pardon, to je strašných dotazů, jestli už nejsem s Jaromírem, protože bych nebyla s Jaromírem, já jsem s ním byla na mis. Jsem občas tady opravdu to, těch dotazů, si přišel blázen. Jo a teď se Jaromír přidal. Miláčku, vidíš, nemůžu vzít telefon, protože vysílám živě. A tvoje dcera taky chce vysílat živě, protože spala, já už se zbudila. Holčičky nám chybí. Holčičky, já se si budu užívat svojí holčičky z domova, takže děkuju, ale teď budu tady doma s Rozou. Dobrý den, kde je Pepíno? Už pro vás nepracuje? Pracuje Pepíno, přijede zhruba za 15 minut a budeme připravovat pro vás nějaké věci na Instagram. Jak bereme Miuško malou sestřičku? Žárlí? Nežárlí. Hrozně hezky se o ní stará, furt jí chrastí nějakýma hráčkama, ať si toho Roza ještě nevšímá. Ale myslím, že tu lásku já jsem mezi těma dětma navzájem v nich vychovala, takže vůbec na sebe nežárlej, jsou opravdu skvělí všichni. Ježiš, tady je strašných dotazů. Rozhodně někdy, co vás píší novináři? Ne, mně to úplně jedno, já myslím, že kdyby mě to rozhazovalo, tak už jsem spáchala sebevraždu asi v 19, takže tak. Krajnová, na mě z váš názor. No, já jsem říkala už na začátku, že si myslím, že některé ženy dlouho nikde nebyly, tak se tam přišly ukázat, ale když jim to dělá dobře, ježišmarja, já proti tomu nic nemám, ale já si myslím, že mis má být oslava krásy těch soutěžících a ne tam předvíst nějaké svoje tělo, ale že by se to mělo tak jako respektovat a upozadit svoje uchylky, nebo jak to říct. Prostě se tam, jako tam se jít podívat na nějakou soutěž a taky, když jdete se podívat na soutěž, třeba na fotbalový zápas, tak se jim tam nevrhnete při tom utkání, že na hřiště. Ale já vůbec nebudu nikoho hanit, já na to nemám náladu. A ty se směješ, jo, konečně. Na mě se nesměje skoro nikdy. A takhle na vás se usměje, tak to je dobře. Tady někdo píše, že nejsem slyšet, ale píše to furt ta samá slečna, tak to asi nebude problém můj, ale váš. Máte v plánu další děti? Ježišmarja, teď holky, já jsem spala dneska asi hodinu, takže teď dneska ne. Ale v budoucnu snad jo. A když chci ti pochválit parfém Angel, děkuju, jsem ráda, že vám voní, to jsem i pochopila z vašich objednávek, mě voní strašně moc, tak jsem ráda, že jsem se vám trefila do vkusu. Proč houpeš, když spinká, nevím, to je takový mateřský reflex. Holky, já s tím nic neudělám, jestli jsem slyšet nebo nejsem, takže tak. Můžu si ten telefon ještě tady položit, jestli to bude pro vás lepší, ale už se o tom nepřišme. Tak. Dech beroucí, jak vám to s Jaromírem slušilo? Děkujem. My jsme se dokonce i sladili, ale vůbec jsme to neladili. Jaromír má černý a modrý oblek, takže si vzal modrý a já jsem měla modrý šaty. Moje máma mi dneska říkala, tmavě modrá nesluší nikomu, tak nevím, proč jsi si vzala. Ale mně se to líbilo.
Byť. Šuje, šuje, pinčežino. Slyšíme dobře i ve Švýcarsku, to jsem ráda, zdravím do Švýcarska. Prosím vás, bude svatba, jestli spolu bydlíme, co jsme měli k večeři. To jsou dotazy opravdu. Měla mi já po očkování reakci? Neměla, ano, děkuji. Další mateřský dotaz neměla, ale já už vůbec nevím, co měla za očkování. Měla takový to poslední povinný, ale co to bylo, Bůh ví. Já to znám, já jsem v obchodě, pozor, tohle vtipný. Houpala ze zvyku i chleba v ruce a s nákupním košíkem jsem to zkoušela taky. Naprosto rozumím. Já taky nevím, proč tě houpu. A těšíš mě, jestli na nás. No. Sluší vám to oběma. Malá je krásná, děkuju. MMR, děkuju, že tady moje holčičky vidí i to, na co jsem já očkovala. Děkuju tady za všechny zprávy o tom, jak nám to sluší. Jak já vypadám dobře, jak mám bílý zuby, vidíte ty vrásky? Super, co? Bych tady jenom mi říkal, že dávám struhadlo do toho domičky a že ho stupím. Tak příště můžem struhat na mém čele. Jo, ještě tři brady, jak to mám takhle dole. Kozorozo. Jo, říkám svojí dceři Kozorozo. Aby tady zase byl nějaký hejt. Tak. Ano, i nákupní košík se pěkně houpe jako kočárek. Agáto, já tě miluju. Mluvím o tobě i v práci a sleduji každý živák. Ježišmarja, tak protože si v práci nemají moc rádi. Máš nějaký životní sen, který si chceš splnit? Ježiš, tak když tady jo, držím v ruce tuhle nejkrásnější holčičku, tak já už mám splněno. Mám tři krásné zdraví děti. Mám skvělýho muže. Jsme zdraví všichni. Mám kde bydlet. Nemám co na sebe, ale to nemáme každá. Žádná, že jo? Ale jinak všechno v pohodě. Agátku, nějaká věc, bez který by ses neobyšla v těhotenství a i teď v šestý neděli, tak 100% je to odsávačka na prsa. Což sice mám spolupráci s Medelou, ale už mi skončila, protože už jsem jí zpropagovala až. Ale teď ta nová, že to nemusíte držet v ruce, můžete přitom vařit. Pro mě s třema dětma je úplně top věc. A co ještě v šestý neděli? Zavinovačky jsou dobrá věc. Víte, tady tuhle od bavolenky miluje. Máme tady jenom jednu, takže jich furt musím prát. Teď jsem si koupila v Pepku nějakou, asi za 120 korun. A ne, bavulenka. A já nevím co, nic, asi pevný nervy úžasného muže, který vám udělá jídlo, abyste měli mlíko. A mě vlastně šestý nedělí bude končit. Za týden? Jo. Je velký rozdíl tohle třetí mateřství podle tebe na 100%, protože při prvním jsem opravdu byla úplně hysterická, v podstatě jsem ani kojit neuměla, stříkalo mi mlíko všude, pak mi to zatvrdalo a teď jsem už úplně v pohodě. Unavená jsem samozřejmě mnohem víc, než jsem byla předtím, protože je to třetí dítě, ale zase teď už si dokážu jít v klidu lehnout malou, což jsem při prvním nedělala, protože jsem myslela, že všechno dokážu. Takže je to takový větší klid, no, ale tak to určitě tady matky, co mají více jak jedno dítě, znají. A už jak nejlépe se připravit k moři s dítětem, dát ho babičce. Jak to asi myslíš, že budeš kojit? Oh, jako já samozřejmě nemám ráda kojení, jo, nemám to, můžu klidně přiznat. Ale vím, že je to hrozně důležitý pro Rozu, takže bych chtěla jako půl roku, díl ne. Přeji krásný svátek maminek, kašlat na vrásky. Mám někdy bordel u ucha, no teďkon to nebudu sundávat. Já
když se nějaká z mých dcer rozhodne jít na misi, si v tom podpořím, tak já určitě budu podporovat svoje děti ve všem, ale snad budu mít víc mozku, než jsem měla já, budou třeba dělat něco jako mnohem lepšího. Co to mám za strop? Vylitej beton, pro boha. Jste moje krevní skupina, děkuju. Agi, můj chlap vás miluje už asi od jeho 15 let, jste fajn. Tak to se vám omlouvám. A nějaké must have věci pro mimi? Asi klidná matka a spoustu mlíka, viď? No pak plínky, vanička. Já z kosmetiky třeba natírám rózu slunečnicovým olejem z lékárny, takovým ten, jak si koupíte asi za 10 korun tu skleněnou lahvičku. Na prdel používám rybalku. Já to nějak moc neprožívám. Tak, myslím si, že tyhle jako oldschoolové věci jsou úplně nejlepší. To mám za Majda, Jelonek, to jsem dostala od Jaromíra a tam ten řetízek Dior jsem si koupila sama. Tak. Ak už přemýšlela si už nad očkováním proti rakovině děložního čípku u Miušky. Samozřejmě ještě čas, ale jestli nad tím si přemýšlela, určitě nechám Miu naočkovat. Spinkává rozárka na břišku? Jo. Ale spíš na boku. Co obytňák? Pojedete po Česku? Ne, obytňák já chci prodat. Takže brzo sem dám inzerát. Ježíš, já jsem ráda, že nejsem jediná, co nemá ráda kojení a dělá to jen kvůli dětem. Přesně tak. Moje sestra 4 kluky čekala už u druhýho. No, máš krásnou holčičku, děkuju. Dodržuješ už nějaký režim, kojení, spánek? Rozo, teď bys měla spát, tak spí. Ne, režim. Jo, tak snažím se koupat večer. Snažím se, aby v noci spala. Ne, tak snažím se koupat mezi 7 a 8, aby to měla vždycky tak nějak stejný. Ale zatím ona je fakt maličkatá, takže zatím jako nechápe, že máte komu obědvat nebo tak. Mně řekl pediatr Koj 3,5, tak gratuluju, to mě taky můžu říct, já to mám dost v hlavě rozhodnutý. Kojení otrava, radši odstříkávám a dávám flašku, aspoň vím, kolik toho vypije. To já jsem musela taky na začátku odstříkávat, že Rosa byla malá. Teď jsem nakojila, pak jsem ještě odstříkala a to mě přijde úplně ta nejhorší varianta, protože musíte nejenom... Ježiš, mám tady fakt nějaký burger. Víte co, já jsem měla předtím pletivou masku. Ne, to jsou kus třpitky nějaký míjný. Proč máš na sobě míjný třpitky, Rozo? No, odstříkávat a kojit, vlastně kojit tím teda dokrmovacím odstříkaným mlíkem, to mě přijde úplně to nejhorší, ale taky jsem to dělala. Co bříško, prdíky? Rozo, já nevím, jestli by měla radost, že se tady v živáku bavím o jejich prdíkách, kdyby si to náhodou pustila, až bude velká. Takže Rozo na to netrpí, protože je holka a je to dáma, že jo? Když tady je strašný dotaz u holky, a vím, že si bolí ruka. Hele, holčičky, já vám hrozně moc krát děkuju. Zamáváš holkem? Řekni, ahoj, holky. Já už jdu zase jíst, protože můj režim je být u kozy co nejdýl. Tak vám moc krát děkuju, že jste si takhle mě pustili na chviličku a zítra uděláme vařící živák. Pokud to všechno zvládnu. Víte?